české zprávy. Velikonoce. Týden po prvním jarním úplňku se slaví Velikonoce. Velikonoční týden začal včerejší nedělí, které se říká Květná. Další dny v týdnu jsou Škaredá středa, Zelený čtvrtek, Velký pátek, Bílá sobota, Boží hod velikonoční a Velikonoční pondělí. Velikonoce jsou významný křesťanský svátek, kdy si připomínáme zmrtvýchvstání Ježíše Krista. Doprovází je také mnoho lidových tradic spojených s vítáním jara. V Česku barvíme vajíčka, pečeme beránka a mazanec, muži a děti si kupují nebo pletou pomlásku a na Velikonoční pondělí chodí na koledu. Doufejme, že se počasí zlepší a užijeme si příjemné dny volna.